Eureka, Bejček je nás vás zdraví na naší další herní série Mafia 2 a my se podíváme, jak to bude pokračovat dál, tak jdeme na to! Zapalte to! Do toho! Ty tam jácká kundo! Schod! Tak jdeme na to. Barák! Kurva, můj barák! Rychle pryč, a rychle pryč. Au. Šup. Honem. Tady je silnice. Auto. Dělej, rychle, vypadni. Jeden pryč. No. Tak jo. Jenom si pijánkou utekli jsme tak, ty jo. Snad za námi nejedou. Nejhorší bylo to, že jsme museli zdrhnout bez oblečení a že jsme neměli k dispozici zbraně. Já jsme se ani nemohli bránit. Tahle tam je fakt to zdrání je o štěstí hodně, no. Snad za náma nikdo nejede. Vypadá to, že jsme se ztratili. Ale jsme bez baráku. To je to nejhorší. Předpokládám, že určitě jede za Joeym. Au. Takže vy to je bez baráku, podpálili mu luxusní barák. Takže já si myslím, že se určitě pomstí. Pardon, madam, pardon! Oj. Jeď. No vypadá to, že nás nepronásledujou, to už by po nás pálili. Jo, jede za Joeym. Dobrý. V trenkách a v náťoníku. A bez bot. Ještě myslím jednu patro, tady to bude. Jo, tady to je. Ne, tady to ještě není. Ne, Martin Kosak. Jsme ve špatném patře. Tak jsme se sekli u patronu. Tady to je. Joe Barbaro. No tak Joe, kurva, neříkej, že nejseš doma. Sakra, doufám, že nejseš ožralej. Odevři. Klídek, už jdu. Dělal jsi zgrilovačku ve spodňárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. Ty šu,
Šulínek, grilovačku ve spodňárech. Co to bylo? Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty? No, sakra. Je to... no, jiný. Že jo, zdobil jsem to sám. Tak, v bordelu. Tak co se sakra stalo? Návem si to. Ti zasraní, Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? A spálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Fajn, dej si voraz, napij se, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně. Pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. Postel není úplně špatná. Další časopis. Hej, tady Joe. Jo, já vím. Ale potřebuju laskavost. Banda Irčanů se dneska pokusila zabít mýho dobrýho kamaráda. Vypálili mu barák. Tak co tady máš? Co je to za hajzly a kde mají základnu? Hej, budeš mít kurva větší problémy, jestli mi to hned neřekneš. Vem si košile a kalhoty. Mikey Desmond. No super, super. Skurvenej jo, to jo. Šaškovský. No tím pádem je to jasný. Může to snad být dneska ještě horší. Jo, znám to tam. Tak jo, díky. No ty vole, konečně vypadáš stylově. Tu košili budu chtít zpátky. Takový hadry už se dneska nedělají. Jo, a mají k tomu dost dobrý důvod. Kam jdeme? Do Hill of Tara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď zbytek ti řeknu v autě. Počkej, já se ještě najím. Ty vole, kuchyně je taky růžová. No, tak tohle mělo vyhořet. Dobře, už jdu. Díky, že mě necháš první. No tak poléz. Už jdu. Zase jiný fáro, Joe. Zase budu řídit já, co? Tak jo, slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne, nic. A proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill, byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o něj. Takové je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Překvapit je, až se z toho poseru. Ten plán se mě líbí. Zasranci, spálili mi skurvený barák. Výborně. Za chvíli jsme tam. Do prdele budeš potřebovat bouchačku. Jo, jestli máš nějakou, tak by se hodila. Jestli neumlátím ty buzeranty holejma rukama, je mě to úplně. Kde by tu měla být? Tady, na. Díky. Jestli neumlátím ty buzeranty rukama, je to prdele. Má výborný slovník, ví to. To se mně u mafie líbí. Takový ten mafiánský slovník. Tak, jedem si pro ně. Nebude to asi nic jednoduchýho. Ah.
Jo, jo, za chvíli tam budem, snad doufám. Ale, ale, ale. Já mám červený světla alergický nebo co? Ale vykašli se na to. Připravený, Vito? Tak jdem na ty zmrdy. Ale to jsem nechtěl. Tady jsou, jo? Tak jdem na ně. Jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. Tak kurva. Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Co pak, debile, bojíš se? Ale sakra! Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. Kurva. Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Kurva. Tak vylez. Tak hurá na ně. Tebe bych nechtěl nasrat. Střílíš hůz jak moje ségra. Ty šmejde. Tu na to. Ale překvapení další. Tak znova. Už jsem to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. Tak kurva. Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Tu na to. Jsem nejlepší. Dostanu tě! Hni sebou! Tebe bych nechtěl nasrat. Střílíš hůz jak moje ségra. Ty parchante. Se kurva ukáž. Šmejdi. Magnum. To je dobrá zbraň. Ale. Hej, v tom autě je mnohem víc. Honem, než ujedou. Tak jo, jde. Kolik řídit. Jaký magor tady střílí? Vykašli se na to. Jaký pitomec tady se otočil na vodu? Ujedou nám. Potvrzuju. Ztratili jsme. No tak nic, vypadneme. Fajn, stejně potřebuju drink. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nevrátí. To bude dobrý. Biznis jede, za chvíli budeš mít prachy na novej. No to sakra doufám. Tak jo, pojedem domů. Nebude ti vadit, když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho máti nějaký peníze. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je fungl novej.
Nechce, abys mi ho zasral. Martyho byt je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí ani z poloviny. Hej, to, co schozelo, to byly jen věci, vy to... Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadrycha, mám tady ozbrojené obilovka. A co? Jsem zase na nule. Rozumím. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudý. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? Tak jsme se ztratili aspoň půl dům. Pronásledujeme pachatele nehody. Rozumím. Tak jdem. Tak jo, uvidíme se zítra. Měj se, kámo. Ten dnešek mě mrzí. Výborně. Tak už po ní nejdopoudí, aspoň. Nerozumíš ničemu, jdi do háje. Paráda. Chinatown. No, to byl pernej den, hodně pernej den. Dlouhá cesta. Takže Vitovi podpálili barák, skoro ho zabili. Tudy po schodech? Jo. To je ale skurvená díra. Škoda, že nemám prachy na hotel. Žádný playbook tady není? Tak se dáme aspoň pivo. Co je tady? Tak
aspoň, že ten záchod to má splachovací, no tak. Lehnem si na postel. Mi z toho husí kůže. Kapitola 12. Mořský dar. Marty obit 22. září 1951. Můj barák zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měli problémy s policajtama, ale Lady se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel beze stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Ale telefon. Haló, Vito, tady Henry. Nazdar. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. OK. Tak si vám dáme smoking teda. Myslím, že byste to měl nabízet. Vezmem si kosaka. No jistě. U ní jeď. Tak jedem za Henrym Tomasínou. Ulice jsou hodně klidné, hodně, hodně klidné. Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Klementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii $2,500. Pak dalších $1,000 za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je $7,500 zisku za kilo. Hmm. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasranej a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů?
To jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo, pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 tisíc. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co i ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser za bílý. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak, Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Jo. A dámy a pánové, to až v příštím díle. Možná se v příštím díle bude opakovat ta ukázka, ale to nám vadí nebude. Aspoň budete vidět, co nás bude čekat v příštím díle, takže já se s váma loučím, vy lajkujte, sdílejte, odběrejte, komentujte a u příštího dílu naslyšenou.